Thank you.
radšej. Komerční záležitost. No. Should be a little bit of a
Thank you.
super. So when after that, you know, they use the dead cocoon for eating. With fat. Sophie Marie qui t'a amené. Je connais le jeu. Ale tam to byly takový tlustý lápy, tak jestli tím vařením se tak jako zcelkne, to ne? Oni ty motýly mají ty tři fáze, že jo? To je larva.
Večer, on je, ježiš, to mám dělat. No, krásný, že tam. Ještě takhle dostelný pak, to budu už říct. No, ale tady jsou dráty. Pěkná, no. Pravuje tam, kam potřebujeme. Tam, ten je na té křižovatce. Jdeme na ty krásný krajiny před náma tady. A kde je teda? Tam je Dak Jung a tam je, za ním je Dak Nung. A je to přesně ten směr, co je. Kam by to šlo? A se s osmičkou? Za jezerem, já vím, no. No, ale... Ale ten Dak Nung, to je nebezpečný. Ne, já nechci po tobě, aby si tady stál. Kilometry, no, to vidím teďka, no. Podívej se. On tam říkala, že ho musíme přejíždět nějak. To jsou nějaký rybářský stres. Jo. Jsem do toho vyfotí, jo? No, protože někdy jako ten...